Dobrý den, já vás vítám u tohohle let's playe na hru Assassin's Creed Origins. A šel bych se na to rovnou vrhnout. By the way, chci se omluvit, že možná to bude mít horší kvalitu zvuku, protože nemám mikrofon zatím, takže se omlouvám za nedostatečnou kvalitu zvuku, teda hlavně když já budu mluvit. Určitě mi pište do komentářů, kdybyste chtěli, abych si zahrál Assassin's Creed Unity, protože je to samozřejmě taky skvělá hra. No ale já už bych šel teda na to. Můžete vidět, že jsem v Zelených horách a viděl bych to třeba na dvě mise. Doufám, že to nebude nic jako extra dlouhýho to video, ale můžete vidět, že už jsem celkem vybavený. Určitě napište, kdybyste chtěli, abych hrál třeba i odznova tu hru úplně, kdybyste chtěli, ale hlavně dejte like a odběr, mě tím podpoříte, vás to nic nestojí. A teda úplně jako první bychom mohli rovnou dokončit tuhle stanici. Já nevím, co se tady děje. Tady to vypadá na nějakou oběť, no já to tady nechám být. Ale asi bych to možná viděl, že úplně jako první uděláme tamhle to, protože to je dost jednoduchý. Já nevím jak vy, já nemám rád RPGčka, jako takhle hraju RPGčko a říkám, že ho nemám rád, ano, ale já už jsem protrpěl celou tu hlavní RPGčkovou kampaň a teď už si to můžu hrát na stealth, jak jen chci, takže mně je to celkem jedno. Ale každopádně chci se ještě omluvit, hele, klidně přeskakujte jako nudné pasáže, protože jich tady bude podle mě celkem dost. A to hlavně proto, že ještě jsem si nepořídil, no takhle, nechce se mi stáhnout stříhací program. Takže klidně nudné pasáže pro vás přeskakujte. Ale já už se teďka začínám snažit. Zdovaný bych se tady vzal šíp. A tady pokud se nemýlím, tak hnedka tady je člověk. Čau, já jsem pravdu. Potichu, hezky, tak nice. No bych to rovnou tudy přešel a šel bych snipit. Tamhle je kapitán, toho bych se jim možná někdy... no, já mám hořící šíp. To se ale samozřejmě musí využít, ale já nevím na koho. Tamhle by to šlo na člověka. Ale teďka, že je opatrný, ale tak mně je to celkem jedno, že je opatrný. Jsem v pohodě, jediný co je na této základě jako těžký je to, že je to obrovský otevřený prostor. A není to nic jednoduchého, takže hlavně dávat bacha. A hlavně stealth, no. Abych si tady vzal tu balistu. Když už jsem u toho, tak toho velitele bych oddělat. Já to radši ukončím tu interakci. Budu pryč, až se mě tady někdo nevšimne. Tak už jsem to vybral, už nic nebudu mít. Tohle se mu úplně nepovedlo, nevadí, stává se. Dobrý, ale on mě tady bude snipit, to není dobrý. Dobře, za tohle se omlouvám, tohle se mi úplně lehce nepovedlo. Stává se. Au, sakra, kam tady po mě házej. A tamhle snipí balistu. Já nasražím s dovolením past. Zapálím si šíp.
Já nemám střelivo, to je v pohodě. Asi budu muset trošku víc. Dobrý, a to už ho znič. Teď už máme. No, tady máš to. Au, kámo, dobrý. Skáču. No dobrý, ale RPGčko je tady naštěstí dost jednoduchý. Ale. Tady. Dobrý. Už ho sundej. Dobrý, zapnu spartanský rage a do něj. Easy. Dobrý, a vezmi kořist a někam to zakempy. Vezmi tohle, nice. Asi tady mám takového ptáčka, který mi tady může odhalit úkoly. Tam mám poklad. A rovnou i tady je poklad. Tak jo, vykořistím to. Tady už jsme jen tak out of nowhere zabili i kapitána, i velitela, takže tady už nebude nic moc. Mám šípy. Dobrý. Kdybych najednou přestal mluvit, tak je to čistě kvůli tomu, že se soustředím, takže se za to když tak omlouvám. Ale kdybyste někoho viděli, tak křičte, když já vás neuslyším. Ale jako ještě jednou se chci omluvit za tu kvalitu toho zvuku, když já budu mluvit. Že jsem si dost jistý, že to nebude jako nic převratného. Do té doby si nemám mikrofon. A možná i kvalita celkově toho, jako toho. Tak jsme to splnili. Ale ještě tak tady. Za tohle jsou XPčka, takže body zkušeností ZKčka, tady můžete vidět tady nahoře vpravo, když třeba někoho zabiju, tak tam je můj level a kolik jsem dostal XPček. No kdy už tomu asi budu přestat crouchovat, protože jsem to celkem udělal. Easy, nice. Tak to máme první úkol, to nám zabralo jenom 8 minut, co je dobrý. Ale je to tady furt to zasteltovaný, není dobrý. Ale tak. A uděláme to tady toho co nejvíc pro ty povstalce. Easy, one hit. Stal se ze mě celkem sniper. Jiná jako vybující se. A oni mají velký štíty, to není dobrý. Ano, come on. No jaj, bože, tak se z toho... Tady asasin. To není dobré. Kryjte. Dám mi kritikál, au. To dělám takový kritik, au. On mě snajpí ten malý asasin hnusnej. Já jsem asasin. Udělej ho. Nice. Kryj se. Mečoun. Spartanský rage. Au, kam oni mají nějaký velký štít, on to nejde prorazit. No, konečně, už tě mám. Nice, jeden. Hop, on něco udělá. A mu to úplně. Easy. Nice, teda jako životů moc nemám. Zavolám si jednu z nejlepších jízdních zvířat, který tady je. Ještě do kořistě můžeme jet? No. Tak to bychom měli. Co ty? Ty chceš bránit povstalců? Povstalci zvítězí!
Damnatis canis, ut non supersit. Stal se zvítězem. Jeden, že se mi úplně nepovedl, tak stává se. Nevadí, jedeme. Tak jo, teď bych si vzal nějakou misi, takže půjdeme tady, no možná by se mrknul na nějaký... ale on tenhle ten hoří, ale on nedává úplně největší damage, takže není úplně nejlepší. Je lepší v uvozovkách, ale já se tady musím projít, aby mi to tady furt nehlásilo. No, to by tak asi nic. Schopnosti. Máme... No. Mně by se hodilo přesílení. Za přesílení zetka. To si vezmu. Jo, nice. Jo, a ještě jsem si chtěl dát úkol. Tak úkol, ukažte úkol. Vybavení slávy. OK. Dáme vybavení slávy. Ale možná bych se jenom mrknul, jestli se tam nemůžu nějak teleportovat. Můžu se tam teleportovat. No tak jo, ale je to trošku jakoby... jo, OK, uděláme to takhle prostě. Odoznačíme ten úkol. Teleportujeme se sem. A... No. No, teďka hlavně musíme splnit ty mise. Kdybyste... A já chci jenom tam být. Ano. Chci se vrátit do agenta. A určitě se nejděte, tady nám svítí režim noční můra. To je jeden z režimů. Kdybyste chtěli tohleto, jako, kdybyste chtěli, abych to hrál, určitě mi řekněte. A já už si teda jdu to vybavení slávy a jdem na to. Jo, je to přímo tady. Nice. A ukáž. Dark skin, light step, brooding. Co jsem dostal zetka za to, že jsem tu dokončil. Co? Jsem dostal zetka za to, že jsem se s jedním člověkem promluvil dobře, tak... OK. Nová hrozba. A koukáš, to 5000 metrů, takže se tam asi teleportujeme. Jo, a ta blížící se hrozba je z Knoposu. Aha. A tenhle ten úkol je dlouhý, takže to bych si možná nechal na samostatný video. Hlavně už jsme splnili vše události. Anubisova zkouška, ale to je pro vyšší úroveň. Hele, takhle. Já jako samotný už jsem toho splnil fakt dost. Myslím, že pro vás už to asi nebude tolik zajímavý. Takže napište do komentu, kdybyste chtěli, abych si právě zahrál... Abych si zahrál Unity. Pokud chcete, tak abych si to zahrál celý Znova Origins. Nebo jaký Assassiny chcete, abych natočil. Ale já už vám teda teďka děkuju. A to je všechno. Takže se mějte hezky a nashledanou.